Trepotky. Ber. Guck mal. Aurora nebude, pardon. Nějaký rychlejší. Lásky. Jako by to je to, jo. Ber. Mama. Beru. Já se po směru hodinových, jo? Radiko, dám ti dev. Nemáme. Mám želvu, mám želvu. Na pozicujte se.
Hodně tresu. Intel vlastně. Asi druhý potky, kdo může. Patky. My jsme byli příliš rychle na této straně. Sorry, sorry, je to pod bot. Musím to. Hlavně Kiki. Patky. Dobrý je dole. Tam se hýlou ty atky, bo. No, to jsme zabili tu atku skoro příliš. Furt je fokusujte. Nehoni mě. Bar. Já prdel to torn. Bara. Zomri. Clean kill? Okej. Okay. Trapný. Říkám obětovat Trisu nebo Merisu a je to čistý. Ty krásilu. Tyvo, Abso normálně tě zná.